Tak dneska se mi to asi bude hodnotit dobře, no. Tak výsledek 4-0 a myslím si, že i ten výkon, že byl velmi dobrý, už vlastně od úvodu, kdy jsme si tam vytvořili tu trojitou šanci, kterou jsme neproměnili, tak asi jediný, co bych řekl, že by mohlo být lepší, by byla ta efektivita, no, nebo to proměňování těch šancí, že jsme se do toho většího vedení mohli dostat dřív, ale myslím si, že jsme soupeře vlastně až na tu jednu situaci, ta jedna snad byla offside, do nějaký větší šance nepustili, dobře jsme bránili a dopředu jsme hráli opět velmi dobře a těch šancí jsme si vytvořili poměrně dost, takže spokojenost s výsledkem i s tím výkonem a s postupem samozřejmě. Jestli můžu navázat spokojenost asi s tím, jak se povedl ten tah s tím střídáním. No tak s Lubem jsem mluvil vlastně i včera. Chtěli jsme vlastně v těchto utkáních dát šanci třeba i dalším hráčům, který do toho tolik na jaře nezasáhli, takže vlastně oba zápasy hrál Ivan Varfolomev. A chtěli jsme dát šanci Matymu Kozákovi od začátku a říkali jsme, věřili jsme v to, že prostě dokážeme vyhrát, že třeba ještě může být i prodloužení, takže jsme chtěli mít na lavice i hráče, který tam může přijít a být třeba tím rozhodujícím faktorem, což si myslím, že dneska Lubo splnil plnohodnotně. Tím řekněte, jak jste sledoval ten gól o Latunžiho a jeho šance, protože tam už to vypadalo, že to ani do té brány snad nespadne. No já už si myslím, že to gól ani není, teda ten čtvrtý, jako, ale samozřejmě do těch šancí se dostává a hlavně v poli si myslím, že odvádí neskutečný penzum práce a ukazuje ten svůj potenciál, který opravdu je dobrý, velký a myslím si, že dneska podal velmi dobrý výkon. Mohl dát 3-4 góly úplně v klidu. No. Dobrý den, trenér Tomáš Honzek, Liberecký deník. Jak se namotivovat a celkově hráče na takový zápasy, když všude slýcháme vlastně, že v podstatě nejde o nic, tak jak je to těžký pro trenéra? Tak nevím, to se slyšíte hráčů, ale já jsem jim říkal, že to utkání většinou takový vyhrávají potom ty mužstva, které mají trošku lepší charakter, který to vystějí, což se v tom prvním zápase z naší strany moc nezdálo. No. A dneska jsem jim říkal, že každý zápas je důležitý, že každý zápas může změnit třeba jejich kariéru. Říkal jsem jim příklad Mika van Burena, který tady byl na podzim a byli jsme ujišťovaní, že tady bude i na jaře a pak vlastně poslední zápas v Olomoucí v poháru dal 3 góly a dneska bude hrát o titul na Spartě, takže jako může to prostě změnit každý zápas, tak ať tomu tak přistoupí a tímhle tím prostě, že ta kariéra není tak dlouhá, aby prostě mohli tím hazardovat, no, takže aby hráli naplno a když se něco povede na standardně, může to mít pro ně jako nehorázný jako následky, jako v kladném slova smyslu. Vy jste říkal, že jste dal šanci hráčům širšího kádru, tak jak jste s nimi byl spokojený v těchto dvou zápasech? Jo, tak já si myslím, že jak Ivan Varfolomov ukázal, že kdyby hrával pravidelně, že může být použitelný a že s těma přibývajícíma zkušenostma se bude zlepšovat. A Maty Kozák dneska dal gól, takže to splnil Hugo vlastně dneska branku neobdržel jako druhý gólmana, takže asi si myslím, že to splnilo ten účel. Dneska pro mě naskočil Milan Lexa vlastně do ligy, takže uvidíme, ještě máme dva zápasy a to je zase šance prostě i pro ty další hráče. Teď vás čeká Hradec, tak přál jste si spíš Hradec nebo Boleslav, nebo jste vůbec nepřemýšleli? Nepřemýšlel jsem, přemýšlel jsem nad tím, že by bylo dobré postoupit.